Jdeme na druhý zápas. Thai box Hodonín a za pořádající klub přichází Milan Zelenka. Jeho soupeřem bude Reno Kopunec. Kopunec 5 vítězství, 2 remízy, 4 porážky, 182 cm, teprve 17 let, Milan Zelenka 21 let. A bilance také 5 vítězství, stejně jako jeho soupeř, ale pouze jedna remíza, žádná porážka. Takže zatím neporažený borec z domácího týmu v červených trenýrkách, Kopunec, o 4 roky mladší v trenýrkách bílých. Oba borci zkouší hodně podle, řekněme, těch pravidel, podle kterých bojují, tedy thajského boxu, ve kterých se přeci jenom více hodnotí kopy než údery rukama, což je dobré si vždy připomenout pro ty z vás, kteří se dívají poprvé, podruhé, tak vždy víceméně, když hraje hudba, kterou slyšíte v podkresu, tak vždy víte, že pravidla jsou thajský box nebo muay thai, to záleží ještě na, řekněme, loktech, pak kde se smí nebo nesmí používat. A některých dalších technikách v každém případě, v každém takovémto zápase platí poučka, že ten, kdo více a lépe kope, řekněme, by měl spíše vyhrát, než ten, kdo třeba stejně kvalitně boxuje. Samozřejmě pak, když ten box na jedné či druhé straně výrazně převáží, tak je jasné, že tato cesta může být úspěšná. Pokus o lokty s obou stran. Hezké, atraktivní první kolo. Oba borci do toho docela vlítli. Myslím si, že Zelenka zasahoval trošičku lépe, naopak slovenský borec zkoušel takhle pěkně nastoupit loktama, ale povětšinou ty jeho údory byly krátké a mířily do vzduchu. Trenér Sedlačík a také hlavní organizátor v Hodoníně, to má samozřejmě vždycky dost při takovémto večeru, ale myslím si, že už teď je třeba říct, že ta akce v Hodoníně byla velmi úspěšná, to si diváci pochvalovali. Dostali také nášup bezmála 15 zápasů. Určitě příští rok na zimním stadionu bude turnaj znovu a znovu určitě i nějaké vylepšení. Trošičku se nám obrací karta. V úvodních vteřinách druhého kola Kopunec jde více za svým soupeřem. Snaží se trochu více začínat jednotlivé kombinace, což v prvním kole nedělal. Samozřejmě je to povětšinou ta správná taktika, protože především alespoň u těch borců, kteří stále jsou na začátku své kariéry, tak jakmile začínáte, tak svého soupeře rozhazujete v jeho soustředění, v jeho přípravě na jednotlivou kombinaci. Je dobré tam vždycky přední rukou šáhnout. A dost často bránící se strana ještě není natolik zkušená, aby ten zápas dokázala přebírat v jednotlivých kombinacích tak, aby z toho bylo vítězství. Ne, že by to bylo železným pravidlem, ale myslím, že pro tuhle tu chvíli je naprosto jasné, že byť ve druhém kole každý chvilku tahá pilku, tak Zelenka zase přebral otěže. Předvedl tam hezký roundkick a poté dobré koleno, to všechno na levé žebra, které si myslím, že už teď uvidíme a je to tady trošičku zbarvené a od těch prstů taky rozklepnuté.
dobrá práce v klinči pro slovenského borce ve žlutých rukavicích a konec druhého dvouminutového kola. Tady je ten tvrdý round kick. A naskočené koleno, které naštěstí bylo dobře vypíchnuté a tak se víceméně svezlo pro pohrudním koši po punce a nespůsobilo takovou škodu, jakou by mělo. Tady bude chtít Zelenka určitě rozhodnout ve třetím kole. Úplně jednoduchý zápas pro rozhodčí, protože je dost vyrovnaný, ale to bývá velmi často. Právě v těch zápasech, které jsou, řekněme, ještě před tou úplnou elitou. Teď Kopunec trošku ušetřil Zelenku, poté co jej zahodil do provazu. A borcům zjevně docházejí síly, které si vybili v předcházejících kolech a také samozřejmě už jim docházejí kvůli tomu, že také inkasovali něco na kraje žeber, na spodky. Znovu pokus Zelenky o to napěhnout na koleno, ale Kopunec už věděl, co se děje a poslal tam docela vtipně low kick, který Zelenku hodně rozhodil. No, těžko říct, v každém případě si myslím, že takovýto zápas povětšinou vyhrává domácí. Zelenka určitě nebyl horší a tak se i rozhodčí rozhodli v jeho prospěch, byť to bylo docela těsné.